Zdeněk Sobotka, zakladatel a majitel holdingu Solek, podnikatel a vizionář v oblasti obnovitelných zdrojů energie, investuje a staví fotovoltaiky především v Chile. V Evropě pak působí, hlavně v Rumunsku. Ve volném čase se věnuje astronomii a poznává čilská vína. Firma se sídlem v České republice, podnikající v Chile. To není úplně běžné, jak jste k tomu došel? Tak já možná to parafrázuju ze zkušenosti, který mám týden zpátky z Washingtonu. Vlastně Evropa nás k tomu donutila, protože tady v roce 2009-2010 byla celkem střícná podpora. Ta vlastně v České republice odešla v roce 2011 a bohužel další státy následovaly a ten proč mluvím o a, mém výletu do Washingtonu, kde jsem byl u arbitráže proti rumunskému státu, kde a, bohužel rumunský stát udělal ještě něco horšího než česká a, republika v roce 2013-14. A nakonec teda to dopadlo tímto způsobem, a vlastně to byl důvod, proč my jsme v roce 2014 odešli do Chile, protože ta Evropa byla velmi nejistá z podnikatelského prostředí a v podstatě Chile v tu dobu nemělo žádnou podporu a hlavně mělo vysokou cenu elektřiny, takže jednoduchá trojčlenka, výsledek byl, že proč ne. Navíc včila hodně svítí sluníčko. Přesně tak. Takže asi celkem pochopitelné. Ale tedy biznis máte i v Česku, nebo ne? Už ano. Už ano. My jsme se do České republiky vrátili. V podstatě teď dostavujeme náš první pilotní park, je to 1 MW v popovicích. Chtěli jsme si to odzkoušet, do konce roku bude připojen. Takže takže začínáme, máme samozřejmě další, další development, máme ambici tady mít v řádu stovek MW a přispět vlastně k tomu rozvoji obnovitelných zdrojů v České republice. Co se změnilo, že jste se rozhodli přeci jen do Česka jít? Tak je to přístup vlády, je to přístup obyvatel. Já musím říct, že vlastně s novou vládou, ale i s novým prezidentem vlastně. A vlastně i s tou krizí, která tady vznikla, nejenom uh, covidová, ale vlastně ten válečný stav, uh, tak uh, ta cena elektřiny ukázala, že, že je potřeba mít uh, lokální zdroje, nebýt závislý na uh, vlastně Rusku. A podle mě to byl velký spouštěč, že to začalo dávat uh, smysl a ta podpora se z X násobila oproti předchozím letům. Vy jste zmínil, že důležitý je i ten přístup běžných lidí a ten se s energetickou krizí asi změnil výrazně. Rozhodně, přestože Češi jsou, bych řekl, tak trošku apatičtí, že dokud ta krize není, tak vlastně se s tím nelámou moc hlavu a takový ty uh, infrastrukturní stavby, které by byly potřeba, tak jsou zablokovaný, trvá to dlouho podívejme se i na dopravu, i na ostatní věci a, prostě na sítě, který by taky mohli se dostavit v daleko větším to rozsahu. Teď vládou prošla novela zákona o půdním fondu, která například zmiňuje agrovoltaiku jako možnost pro sadaře nebo chmelnice. Co to znamená? Pomůže to? Tak v zahraničí je to relativně běžný. My například agrofotovoltaiku máme asi šest projektů aktuálně ve Francii. Francie díky tomu, že vlastně veškerou půdu využívá, v podstatě v rámci jejich zemědělství jsou hodně to zaměřené na udržitelnost, ale potřebují energetiku. Tak tam ta legislativa je nastavená perfektně a, a myslím si, že do Čech to patří. Patří to na specifická místa a když se to vhodně využije, tak je tam vlastně dvojnásobný přínos. Je tam přínos jak pro toho zemědělce, nejenom, že tam něco pěstuje, ale je tam přínos iž dostává vlastně za pronájem toho energetického zařízení. Jak to vypadá, jak si to můžeme představit, jak funguje agrovoltaika, jak funguje pak takový sad nebo to zemědělství, které tam je? Tak představte si úplně tu nejjednodušší formu, že máme pastvinu, kde opravdu se pasou ovečky, kravičky, to cokoliv z toho skotu, a vlastně oni to využívají jako přirození stínění, to znamená, to oni se schovávají pod těma konstrukcemi, pod těma panelama je to krásně vidět a okolo spásají trávu, takže vy nemusíte sekat, takže údržba je jednodušší, takže to je taková ta jako nejjednodušší forma. Pak samozřejmě, když tam pěstujete nízko rostoucí plodiny, což je naprosto vhodná věc, tak je to otázka rozestupů, aby tam mohla projet technika a výška konstrukce, aby zase pod tím mohla procházet ta technika. O to je to dražší. Na druhou stranu a zase ten ten pronajímatel po vás nechce tolik peněz, protože mu to nějakým způsobem nebrání v té jeho zemědělské produkci. Jaký potenciál má Česko ve fotovoltaice jako takové? Možná můžete i zmínit, jaký vidíte potenciál v té agrovoltaice, ale zajímalo by mě to celkově. Kde dávají solární instalace smysl? Tak já si myslím, že základem jsou střechy. Vidíme to například u našich německých sousedů, kde opravdu střechy by primárně měly být osazený panelama tam všude, kde to je jenom trochu to možné. Potom jsou to brownfieldy, pak ale samozřejmě e, přicházejí i e, ta agrofotovoltaika, vzhledem k tomu, že ty cíle, a neměli bysme být skromní, protože e, vlastně ta energetická spotřeba stejně porostejí, když budeme ty úspory dělat, tak e, v podstatě měli jsme se do, do, doš, došplat nějakým 25 gigavatům oproti stávajícímu stavu, který je řádově 3. Takže takže určitě musíme využít maximum možných ploch. Jak dlouho nám to bude trvat? A pomůžou ty takzvané go-to zóny, kde by povolování projektu mělo být snad jednodušší? Ty go to zóny jsou rozhodně výborný nápad za nás, uh, my to podporujeme. Uh, určitě uh, tady, když uh, vlastně bude vznikat fotovoltaika, měla by být povolená do dvou let, tak uh, samozřejmě to přinese to hodně pozitiv. A uh, za nás, ano, uh, pojďme využít všech, uh, všech uh, možností a myslím si, že do roku 2040 bychom to mohli zvládnout. <těk> Když říkáte, měla by být povolená do dvou let, jak dlouho to trvá dnes u nás? A jak dlouho vám to trvá třeba v tom Chile, kde jste nejvíc? V Chile nám to trvá od 18 do opravdu specifických míst, kde je třeba i nějaký archeologický problém do 36 e, měsíců. E, v České republice, co máme zatím e, zkušenost a co vydáme u ostatních to developerů, tak e, to Běžně to může být pět let. Takže je to dvou až tří toho, co my jsme zvyklí z Chile. Tak tam pak dva roky jsou velký rozdíl, už to chápu. Jak vidíte energetickou budoucnost nejen Česka, ale celé Evropy? Jaký je v našich podmínkách ideální energetický mix? Tak v České republice my celkem nemáme na výběr. My určitě víme, že od dubna do září to sluníčko je natolik silné, že v podstatě bychom nepotřebovali žádný jiný zdroj. Pokud bude dostatek soláru, k tomu máme jádro, tak v tomhle tomto momentu je to sobě soběstačný. Tam je jedno ale, a to jsou, což by mělo přijít z Lex OZ3, a to je vlastně akumulace a bez, bez toho uchování té elektřiny ani přes to léto to fungovat nebude. Takže ta akumulace musí to ruku v ruce s výstavbou těch solárních zdrojů. Máme kde akumulovat vodní elektrárny, pardon, ty přečerpávací, tak tady úplně na to nemáme ideální podmínky, takže proto tady máme vlastně tu jednu významnou dlouhé stráně. Vidíte potenciál třeba, mluví se o mostecku, Možná, možný systém přečerpávacích elektráren na bývalých lomech. Tak na těch lomech to asi nebude tak jednoduché, protože tam jde o hydrologii. To znamená, vy musíte mít dostatek vlastně vody pro napuštění vůbec těch vodních ploch. Ale je tady minimálně 5-6 projektů v České republice, které historicky byly vytipovány. Jsou to vhodné lokality, ten výškový rozdíl je dostatečně velký to na to, aby ta účinnost byla rozumná. Co samozřejmě je problém, jak to prosadit, protože jestli povolujete obyčejnou fotovoltaiku a to opravdu není žádný zásah do, do, vlastně toho pozemku pět let nebo i kdyby tři roky, tak tady u toho vodního díla to je daleko horší a, ten, a samozřejmě ten odpor je prostě velký, ta legislativa není správně to nastavená a tohle by pomohlo, protože minimálně tři další přečerpávací elektrárny, ne že by byly potřebné, jsou nezbytný. Vrátím se k tomu, jak Evropa zvládá svoji energetickou transformaci. Už kvůli tomu, že momentálně to vypadá tak, že měníme svoji závislost na Rusku, tedy na dovozu ropy a plynu z Ruska, za dovozní závislost na solárních panelech z Číny. Mění se to? A nebo zůstáváme stále závislí na cizím dodavateli? Já bych řekl, že my zůstaneme závislí stejně na dodavateli plynu z jiných států, e, takže ta závislost tam bude. E, právě ta nezávislost může přijít těma obnovitelnými zdrojema. Čína za dnešní situace, e, nevím jestli bohužel, bohu dík, ale prostě je nejlepší ve výrobě těch panelů, proto vlastně všichni Ačkový dodavatelé jsou v Číně, to znamená, Největší investoři typu BlackRock, s kterými spolupracujeme, tak vlastně oni mají preferovaný tyto dodavatele. Na druhou stranu už velmi řekněme, razadně přistupují k tý, klasifikaci těch firm po stránce ESG. To znamená, jak, jak ty čínské firmy se chovají a jestli uh, vlastně tam je uh, takový to sla slavery work a tak dál. A, takže uh, máme tam i na některé naše čínské dodavatele vlastně embargo právě uh, z USA. Vy jste zmínil, vy čele působíte... S financováním BlackRock, jednoho z největších investičních fondů. Znamená to, že americké penzijní fondy investují do fotovoltaiky v Latinské Americe? Tak například BlackRock a, os a další penzijní fondy jsou natolik velcí, že vlastně musí investovat všude. Pro ně Latinská Amerika je naprosto přirozená a přirozené teritorium, protože je to na stejném kontinentu. A, a v podstatě tak jako jich USA už začíná víc mluvit španělsky než anglicky, tak i ty bankéři na Manhattanu, už mnoho z nich mluví španělsky velmi dobře, někteří jsou i rodilí mluvčí, takže, takže přirozeně ta latinská, to Amerika pro ně to není problém a na druhou stranu mají investice v Evropě a Evropě je taky zajímá. A plánujete podobnou formu financování i tady v Česku, nebo právě by to mohlo být zajímavé Právě třeba i pro BlackRock nebo vaše partnery, které máte v současnosti pro Latinskou Ameriku, tak pohlížejí se i po Evropě, třeba České republice? Tak my máme partnery, který, pro který je Evropa atraktivní. Uh, vlastně dneska uh, asi není úplně problém sehnat partnera na investice do zdrojů. Uh, problém je uh, sehnat vlastně projekt, uh, který, je, který je, ekonomicky vlastně proveditelný, uh, který je připravený i ke stavbě a samozřejmě má veškerý technikálie od povolovacího procesu přes jako by opravdu kvalitní technologické zpracování. A to my dneska vidíme jako velký problém i třeba v Čechách, a tam bych chtěl jenom poprosit, pokud kdokoliv má jakýkoliv projekt, my mu rádi poradíme, protože my víme, co ten projekt musí splňovat, aby na konci byl postavitelný a samozřejmě musíme si uvědomit, nejsme v roce 2010, nejsou tady dotace na tarif, takže očekávání těch lokálních developerů by nemělo být, i, že vlastně se stanou ze dne na den miliardáři, ale opravdu je to nějaký poctivý práci, že když vyběhají ty povolení, to najdou ten pozemek, tak dostanou velmi slušně zaplaceno, ale, ale prostě dneska je to tak, že ten tarif ne, neumožňuje uh, nějak přeplácet ty projekty a, a bude jich asi na trhu hodně, ale hlavně jde o tu kvalitu. Když bude kvalitní projekt, tak určitě uh, je možný ho prodat a je možný ho ve finálně vlastně i postavit, to je ten cíl. Jak to vlastně funguje, celý ten solární biznis? Je investor, je realizátor, kdo je pak provozovatelem? Je to jedna a ta samá instituce, na ten samý subjekt nebo ne? Tak my to dneska máme vlastně rozdělený tak, že my máme dneska firmu už, už rozdělenou na servisní část a to nazýváme IPP, Independent Power Producer, to znamená nezávislý vlastně provozovatel těch parků, a je to o tom, že vlastně vy na té levé straně v té servisní části máte někoho, kdo to developuje od začátku, znamená od toho Greenfieldu, pak máte EPC kontraktora, který je schopný to postavit a pak máte ONM divizi, která to zase to udržuje ten park těch dalších 25 let ale toto celé vlastně se prodává jako služba té esetové části, kde vlastně ten majetek leží a tam jsou vlastně ty velcí investoři, kte, kte, kteří tu zainvestují a 25 let to provozují. Takže to je vlastně, vlastně takto. Říkám si američtí investoři, ale jak moc situaci ve světě ovlivňuje protiinflační balíček prezidenta Joe Bidena, který chce podpořit americkou ekonomiku v výrobu směrem k nulovým emisím. Je možná i to zatím, že americké fondy investují do bezemisních technologií, ale jak to ovlivní celý ten trh fungování globálně? Tak já myslím, že ho to podpoří, protože Evropa s Amerikou se začne přetahovat vlastně o ty firmy, které umějí stavět jakékoliv zdroje nebo jakékoliv technologie uh, pro obnovitelné zdroje. Já jsem zrovna včera dostal od uh, Tomase z uh, New Yorku, z White and Case, uh, vlastně bulletin, uh, že byl schválený, teď já myslím, že to byly 3 biliony dolarů, uh, právě prezidentem Bidenem na projekty uh, ve vodíku. Já teda přesto, že jsem fanda vodíků, tak jako jeho ekonomičnost v následujících letech moc nevidím, ale přál bych si moc, aby třeba v roce 2030 už ta ekonomika tady byla a ten vodík byl zaměstnán. A možná ta Amerika právě staví na těch technologiích, aby měli vytvořený něco předtím, tak aby tu ekonomiku podpořili. A mně se strašně líbila jedna citace, že vlastně to říkali, že není lepší stávající fosilní zdroj, že není ekonomičtější než vodík ale má vybudovanou infrastrukturu a proto vlastně je výhodnější. Takže když my vybudujeme infrastrukturu pro ten vodík, tak pravděpodobně nebude problém ho využívat. Když říkáte o obrovských investicích ve Spojených státech, zároveň víme, že technologicky teď jsou tedy na špici i cenově nejdostupnější čínští výrobci. Jaká je tam rola Evropy? Má svoje inovace? Nezaostává v tomhle sektoru? tak Evropa byla vždycky vlastně líheň inovace jako takové. My, my na to musíme intenzivně pracovat, protože bez té bez inovace to vlastně dnes, dneska vůbec nepůjde. A za mě musím říct, že Čína strašným způsobem roste. A je to konkurence, je to konkurence nejenom pro Evropu, je to obrovská konkurence pro Ameriku. A v, jinak než vlastně závodem v tom být lepší, to nevyhrajem a to si myslím, že je směr. Jak je na tam s přístupem k fotovoltaice Latinská Amerika, když působíte nejvíc tam? A je to jen v Chile nebo i další státy? Tak my nejsme jenom v Chile, my jsme vlastně v Kolumbii, kde máme dneska portfolio řádově 200 MW. A právě taky diskutujeme s BlackRockem o společném podniku v rámci vlastně kolumbijského portfolia. A, takže Latinská Amerika rozhodně rozvíjí a, ten trh a rozhodně chtějí být nedekarbonizovaný. Pro ně to je nutnost, protože ekonomicky jim to vychází. A jsou tam třeba další státy, třeba jako Peru, kde mají ideální podmínky pro, pro vítr, pro solár. A my tam připravujeme vlastně projekt na výrobu z zeleného čpavku, který může právě dávat smysl pro export do USA, ale i do Evropy. Zemna jsem se chtěla zeptat, Latinská Amerika, mnoho z těch zemí, které jste zmínil, určitě mají skvělé podmínky pro fotovoltaiku, ale co spotřeba? Spotřebují tolik energie? Určitě, to určitě třeba jenom já, jak jsem teď zmínil uh, Kolumbii. Tam roste mladá populace a prostě ta spotřeba jim roste násobně a, a oni potřebují to nový zdroje. Ale není to tak, že by se to dováželo třeba až do Spojených států, že by tam vedly sítě propojené. To ne. ne, to sítě nedokážou. Oni jsou rádi, když se propojejí sami to mezi sebou a to samozřejmě není, není taky to jednoduché. Vy se chystáte působit víc i v Evropě. Zatím jste zmiňoval, že jste v Rumunsku, nebo jste minimálně byli před tou arbitráží. Předpokládám, ano. že ještě jste. Jaké další země jsou atraktivní? Tak pro nás uh, rozhodně je velmi to zajímavý Kypr. My tam máme už uh, první fotovoltaiku postavenou. Další jsou teď uh, před uh, započetím stavby, plus uh, tam bude nový to zákon o vlastně BESu, to znamená bateriových to systémech, takže pro nás je Kypr zajímavý. Když vlastně půjdete tu jižní část, tak jsme v Řecku, jsme následně v Rumunsku, teď nově jsme vlastně v Československu a potom jsme i v západní Evropě. Vlastně jsme ve Francii, jak jsem zmiňoval tu agrofotovoltaiku, ale jsme třeba ve Španělsku, je to právě kvůli té latinské Americe, kde ke španělštině máme blízko, a ten španělský trh je velmi rozvinutý, velmi zajímavý a třeba obnovitelné zdroje tam prostě hrají prim, a už Jsou tam velký investoři a vlastně je už, je už opravdu už maturoval, už je ve fázi, že, že je samostatně funkční. My jsme začínali tím, že jste vlastně z Evropy odcházeli, protože jste ji považovali za rizikový trh. Teď to ale vypadá, že se situace tady mění nejen v Česku, ale v celé Evropě. Kde vidíte největší potenciál, kam se ještě chystáte expandovat a proč? Tak jsou to místa, kde, kde vlastně pořád jsou založený na uhlí, který je dneska drahý a vlastně i znečišťuje. Takže my jsme vstoupili vlastně tento rok do Srbska, kde vlastně celý ten energetický mix je uhlí a voda. Samozřejmě, když přestane, jako to řekněme, takový to pozdní léto, kdy už tolik neprší, tak ty vody mají málo a samozřejmě ty ceny jim vyrostou, takže, takže třeba to je pro nás vel, to velmi zajímavý trh, ale celá ta jižní Evropa, řekněme, bývalá Jugoslávie, jako určitě dává smysl. Je tam hodně slunce, tak to asi chápu. Děkuji za rozhovor. Já také, děkuji.